tentokrát opravdu jdeme zkusit něco, co ještě nikdo vlastně neskusil. A když stojíš pod tou obrovskou horou a koukáš na ní a víš, že to máš sjet, tak ti začne vrtat hlavou spoustu věcí. Nevím, jak kluci pracují s myšlenkou toho, že ten výlet může být opravdu naprosto devastující. Ať myslej na to, že se mají hlavně vrátit, no. To je ta nejdůležitější věc. Váša! Váša!